Dámy a pánové, vás hero, salámek, nazdar, a spawn, bonjour, hrajeme Factorio. Takže červený mikročipy jsou vyřešený, hrávají se docela dobře. Co nestíhá? Železo tady. Není rozdvojka, která by oddělovala jenom určitou surovinu. Myslím, že není. Chytrý překladač. Nemálo. Není. Nemálo. Proč málo? Dáš tam 4. Dáš takhle paralelně dvě liney. A mezi to třeba 4 ty překladače. No. Jako 4, jo. No. Ty by to mohli stíhat. Ty by to mohli stíhat. No. Když nebudou stíhat 4, dáš jich 8. No, to se mi tam nevyjde. A já jdu vyrábět baterie. Jinak to asi. Pak bude ten filtrovací zásobníkovej si tam udělej. Jestli ten už jo, vlastně můžem, máme červený ty, tak ten to bude stíhat. Filtrovací zásobník. Ten bílej. Takže já ti dám nějaký červený, já jich mám u sebe trošku moc. Ten bílej a ten ani nepotřebuje červený, jo potřebuje, protože nejdřív červený, z červených uděláš zelený a ze zeleného uděláš no, vidíš, bílej. No vidíš, to bylo výrok 1000 kopročilých hovorů za hodinu. Tam stala činnost. No vidíš to. Takže, baterie. Taková krásná baterie. Ta se vyrábí, ani nevím, kde se vyrábí. V chemičce. No tak to vím, že v chemičce, ale nevím, nemohl jsem měť. Železo měť a kyselina sírová. Dobrá, tedy nejdřív kyselina. Na co se používá sérovka ještě? Na modrý obvody, myslím. A na modrý obvody, má pravdu. Jo, modrý obvody. Dobře. Takže si nejdřív vyrobíme kyselou sírovou. Cože? Tady zase to vyčili. Já na to koukám, neboj, já tě vidím. Koukáš. Tady zase něco dělá nějakou šílenost. To nevypadá prasácky. Zatím. Čekaj, já musím myslet, jak budu vyrábět tu kyselou sírovou. Jsem udělal chybu, ten plast jsem měl vyrábět ze zhora dolů. A ne takhle ležato. No to je jedno. Co bude, co předělá, jak budou roboti. Kyselina sírová není tolik potřeba. Takže když udělám není, dvě ne. Na kyselinu sírovou, to by to mělo stačit. Kyselina sírová se vyrábí a čím... Jo, to jo, to by mělo stačit. Se vyrábí ze sír. No a síra. Ze železa. Ano. A z toho, no. A síra se vyrábí z vody a z ropního plynu. Ano, to je prostě... To je ultimátní poprus. Sírová kyselina. Že... Baterky jsou prostě ultimátní poprus. Takže baterky budeme vyrábět teda už někde jinde. Jo, protože tam už potřebujeme tu kyselou sírovou železo pát a tak. Takže baterky budu vyrábět tamhle nahoře. Takže tady někde si dám zásobník na kyselou sírovou. Kde si dám zásobník kyselou sírovou? Taký buffer. Kde budeme vyrábět kyselou sírovou? Kde budeme vyrábět síru, pane bože? Tolik otázek a tak Tyjo, málo odpovědí. Tolik otázek a tak málo. Takže potřebujeme nejdřív vyrobit síru. Tu dáme na dopravník s železným plátem. Jo, chápu to dobře. A z toho vyrobím železnou kyselou sírovou. A mají tady železný plát? Tady máš nějaký železný plát? Tak málo. Jak jsou mý? Neber. Tyhle si klidně ver. Tyhle si myslím. Jsi na ně háklivý nějaký. Takže. Těch je málo, ty jsou mý. Fialový jsou hotový už. No vidíš to. Síra, voda, ropný plyn. Fialový jsou hotový, jo. Nalajnoval jsem to s tebou. Taky dobrý. Fialový jsou hotový. A vedeš je správně. A teď ze zhora do těch fialových napoj. Baterky. Ne, spíš červený mikročipy. Nebo ocel. Jedno z toho. Ne, napoj tam ocel. Napoj tam ocel, jestli můžeš. Dotáhneš jí sem? Já tu někde tady, je určitě. Tady, hele, tady tudy můžeš táhnout. To je úplně perfektní. Tady tudy můžeš táhnout. Já vedu, že to zrovna rozdělovače. A já se mezi nima možná v rozpůl. Já myslím, že by se směl mezi nima procpat. To jsou 4. To jsou vždycky 4.
Tady to můžeš taky posunout, hladě. Počkej, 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 vydraž. Počkej, to je v pohodě, to jsi měl nechat. Myslíš, že to bylo v pohodě? No jasně, já to potřebuji tady do toho místa. Hustý. Co se stalo? Vytvořil jsem zastávku na tankování uhlí. A ta zastávka se jmenuje Fantazik. Se nepatří. Fantasic. Nepatří, aha. Tam ne, já tam odsud ten rozdělovač, proč myslím, že jsem si ho tam dal? Jsi ho tam dal a ty ho vymeš, ma. Ne, to si tam nech, ty. No počkej, já to tam nemůžu nechat. Proč? No protože jak tam přivedeš ten steel? No, normálně podzemní, když tam patří, podívej, hele. Tady vidí. Teda, vidí tam furt ty zelený. Dobrý, jak jo? No dobrý. A teď já potřebuji zelený, ale tamhle vedle. No a to jsem teďkon udělal, ty jsi mi to spořil. Ne, já jsem to měl takhle. Tak, cajk. Já se musím tady něco vyrábět ty červený podchůdy. No. A teď máme problém. Je to? Procházíme červený podchůdy. No, protože ty to přivedeš takhle sem a je to háj. Ty tady překáží tohle, že jo? Ne, tak dobře. Posunuš ho kousek vedle, ne? Ne, sem. No ale to mi děláš bordel. Už. A to už ti dělám bordel předtím, že jo? To je pravda, tady už mi děláš bordel. Odchází. Dělej si, co chceš, mi to jedno. Hele, to je to, jak jsi chtěl hodit. Jo, jasně, samozřejmě za to můžu já. To jak jsi chtěl teď hodit trubek. Kdybys nechtěl tolik trubek, tak... Tak, tady to přivedeme, co? Koukám, ocel nikdo nežere. Teď ti začnu žrát. Já jsem tady dal naopak jeden pás a ocel si toho ani nevšimla. Proč se to vůbec běžím? Jo, pro červený pásy. Tak, dobrý den. Takže se tu vyráběly červený pásy, jsem tu. Oh, aha, oni se vyráběli z žlutých a ty jim nikdo nedal. Tak počkej, kde jsou ty žlutý? Ne, tam odnesu, čiž mám 500. Já jich mám taky dost, jak jsem teď vyrobil. Tak ty naplň jednu bednu a naplň druhou. OK. To rád, že jsem si chtěl vzít ty rychlý a nejsou to. Můžeš kontrol a klik. Já vím, ale já jsem nechtěl do té bedny líst vůbec. Což je rychlý, já ti dám stopku. Jo, díky. Já se počkám na minutu. Tak, teď se, dokud jsem tady, tak se podívám, jestli bych něco nepotřeboval. Asi zatím ne. Tři vodní pumpu jednu. Vymlátit emzáky bych potřeboval. Tak. Jsem zde a stojím pri vás. Proč jsem nejel zpátky vlakem? Ale to ještě nejezdí. Jezdí. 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 Měl jsem jízdenku. Na svůj. Asi si udělám jednu mašinu a dojedu s ním. A to bych mu naboural do prdele. Tam. Sakra. Tak. Tak aspoň udělám kontrolu perimetru. Máš tam fialový překladače. Dobře. Teď se nevím, když to vytížíš třeba 30 těma, jak to hodně pojede, ale to je fakt dobrý, že to vody si můžeš dát kamkoliv. Mm-hmm. To je užitečný no, mod. No, teďko už, to je mod. Ano. To je modem, tohleto. A tak podzemní voda je všude. Právě. Já se to je rozumný mod, na rozdíl od neomezených resursů. Ty jsou jenom for fun. Abychom byli teda mocně v krizi. Tak, co já jsem tu chtěl? Proč jsem vlastně byl pryč? Takže tak. Jel jsi si pro pásy. Jo, vidíš, pásy. Já taky nemám pásy. Taky, to už nedám, to já už žádný nemám. A kde jsou ale vlastně červený pásy? Už se vyrábí, dole. Pořád dole, tam na tom stejném místě. Z těch žlutých, který musíš nosit ručně. Ta byla výrobná, Carlos mi vem za.
No, že jsem říkal, že předěláváme, takže už potřebujeme to. No. Já to byl automatizovaný. Já bordel. Tak jo. Děláme to tak. Ale teď mi řekni po čtyřhle kolečka. Co v obráceně? Co je tady obráceně? Obráceně podáváš. Nebo? A tenhle taky. A jak stojí? Tak tyhle dvě vůbec nedělají. A jo. Jenom je ten podavač. A ten spodní ještě, co tam má dávám mě tě obráceně. Není. Ne, ale on má v ruce kolečko. Proč má v ruce kolečko? Nevím, že je blbec. Protože byl obráceně. Proč má v ruce kolečko? Seberte mu ho. Co se tam dovádí? Voda a co? Ještě to dělám. Špatný slovo. Ještě železo. Železo a síra. Přesně. Jo, síru tu máš někde. Ještě bude teprve. Já se to zatím připravuju v obráceně, abych neplejtoval tolik místem. Tak. Jak jsi to šikovně postavil ty důvka? Cože? Jsi tam hodně ty. Já jsem šťastný tak. Jak blecha. A teďkon chci dělat síru. Síra se dělá jenom z vody a ropního plynu. Naštěstí. Víju. Já jsem happy. Jak dva grepy? Jak 3,5 grepu. Myslím, že můžeme udělat už roboport. Jestli můžeme udělat roboport, tak připrav roboporty a připrav jich hodně. 45 červených obodů. Chceš další? Mám u sebe 250. Šmíře. Já si jich aspoň zbavím, že mě tady zavazej. Chceš zelený? Jak mám ne, taky tu. Ne, nechceš zelený, já už jsem tam měl. Takže teď potřebuji vytvořit sílu. Ta se dělá jenom z vody a z ropného plynu. Takže uděláme, já to udělám úplně stejně. A jeden! Jupi! Já to uvám, pomoc. Já to musím dělat takhle obráceně. Tak. Tak počkej, ale to zase tu máš hodně blízko. Myslíš? Tu vodu potom nedáš. Ale dám, protože já mám pumpu výš v ruce už. Je takhle, já myslím, že tam napojíš tu samou vodu, co je tady, že jo? Ne. To už nemusíš dělat, jo? Bys tam udělal akorát tu portušku na tuto. Ne, to nenapojím, to jsem moc línej. Já si udělám tady ještě jednu, tady, takhle, hop. Akorát blbě. Tak, tady to zase takhle. Takhle. Žádný delogázy, ale... Budu vyrábět síru. Tak to stačí bohatě. Takhle vodu. Tak jde rozdělat, kde se tam musí. No, to není potřeba. Tak a teď přijde ten problém větší, ten ropný plyn. Toho je tam problém, odsud vodu výstupy se do sírovy. Nebude. To už to mám myšlený. Jak se dává? A ropný plyn mám tady. Po jednom. Nevím, to jsme nezjistili. Do dneška nevím, jak se dělá po jednom, jestli se vůbec dá dělat po jednom. DH, ale taky se tady pamatuju. Pravím. Co to bude půlku, pravím. Když nedržím nic a jenom prostě přesouvám myší. Tak to dává po jednom. Co? Nedržím žádný tlačítko. A plním. A dával jsi to přes inventář?
Nebo mimo inventář. Ale kam jako co zrovna nevím. Já teď dávám rudu do vlaku. Ne. Já to zkusím. Pravím, jo. Pravím a nic nedržím. Teda ne, nic nedržím. Držím tu rudu v myši, ale možná to je specialita vlaku, nevím. Tak je. To je možný. Tak, to jsme měli. Takže tak, tak, tak. Prostě nic nedělá. Protože ropný plyn tady není vůbec. Jo, nepropojil, nepropojil. Ne, ty vůbec nemáš tady vedení. Ty máš do země, ale nevylezá. Píchni to. Nemám. Já mám. Jo, ale ze síry se dělá ještě baterky, ne? Já musím jít z té kyseliny. Z kyseliny. A teďkon. Ze síry se toho samotný moc nedělá. Jestli vůbec něco, jaký výbušniny akorát. Tak, a čerti. No. Tak, my jsme měli, to je ta kyselina sírová jako taková. A z čeho se dělají baterky? Ty se dělají, jo, tak ty se dělají až daleko. Z čeho se dělají těžební ty? Z železa a elektrických obvodů. Počkej. Dokud jsem tady... To udělal blbě. Třeba pojďme. Železová obvody. Kde jsou ty obvody? Už tamhle. Já nic. Já jenom si udělám 80 těžících zařízení. Tak. Udělal těsně předtím, no. Jdu vás, kluci, pozdravit. Takže tady baterie... dlouho nebyl. Jsem počkej, byl počkej, počkej. Vydrž prťka. Baterie, baterie, baterie. Ty já vždycky to hledám. To je taky nevidím. Blázen tady dole. Blíjen. Takže železo a měď. Blíjen. A dělá se to v té hlouposti. Železo a měď, železo a měď, železo a měď. Takže železo a měď. Takže takhle. Na shledanou. Co je zase? On se vnežral. On tam stojí jak tvrdý I. Tak jsem ho rozhejbal trošku. Granátem? Ne. Postavil jsem mu pod nohy kolotoč. Pásu. Jsme na tom s elektřinou. Ty jo, dobře, nic se teď nedělá. Žádný výzkum ani nic. Tak to je dobrý. Baterky, baterky jsou jest. Tak já se jdu pro jedváčkem. Nevím, počkej. Koukněte na mapu. Jsme na uhlí u ocely. Brzdy! Železo, vykládka. Tam nemáš otočnou. Ne, ten nebude jezdit jenom tam a zpátky. Nepotřebujeme. To mi nešlo, on jsem odmítal vždycky rozjet, dokud jsem tam nevěděl otočnou. Musíš mít na každém konci mašinku. Jo, tak to. To jsem nedělal. Já tam vždycky udělal radši hada. No. Ty valky, jaká ty se rozlejzají. Boj. Do prčic tady. Za chvíli už to bude masakr. Tady tak, už dobře, budu měli. Potřebovat taky nějaký vybití. Wow, to je docela... Ježiš! To je docela... Plivači pitomí. Jau, červený obři. Máš tam ty zásobníky. Do prdele, já umřu. Aaaa, maminko. Já vím, že ten zásobník dám sem. Ale plivač zabil salám. Tak to je k naštvání, kamaráde. To je to aspoň dost u sebe zase. Už zase všechno zbírat. Ale základ jsem vytvořil. Ale jestli mi tam teď sežerou ten vlak, tak je nebudu mít rád.
Můj vláček. Není. Není? Já tam nevidím. Já nevím. Buď to zase, ale to by nám ohlásilo, že na to útočí. To spíš, tam není odkrytá mapa. Vláčku, prosím, vrať se. Vláčku, vláčku. Kdy ty jsi žil na to s tím červeným, s tím modrým tím červem? Ne, ne, ještě ne. Tam jo, to... tam byl modrý čer, tak jo. No víš. Hlavně tam bylo spousta těch velkých hajzlů kousavých. Velký kouslový zmetci. Budeme muset udělat nějaký čistku. Blitzkrieg. Já jinak nedojedu pro železo. No jich tu dost. Ono jde o to, že tě zaměstnávají ty velký a ty nemůžeš střílet ty kousače. Ty plivače. Plivače, no je to pravda. Tak. Jdeš tam taky umřít? Jo, je tam mašina. Jo, dobrý. Dobrý. Tak jestli chceš, tak do ní nasedni a zapni akorát automatický ten. Přepni na automat a ona dojede domů. A až dojedeš dolů, tak ji vypni. Tam je normálně, když jí rozklikneš levým, tak automaticky. A jsou spojený obě ty mašiny, jo? Nemusím jo, jsou, jakoby komunikují. Je to prostě jeden vlak, akorát, že má dvě mašiny. A už tam je co vozit, jakoby, nebo? Ne, právě, že není. Teď je kam vozit a je kde tankovat mašinu, ale ještě musíme právě přes tuhle tu základnu. To je buffer, aby stíhala jezdit. Dává. To je buffer na železnou rudu. A proč tam nemáš ten zásobníkový přepravač? Protože je drahý a zatím ho nepotřebuju. Takhle to zatím stačí. Ty ho proč tady? Kyselina. Tak co já to potřebuju? Všechno. Pro změnu. Jsem trošku chcípák. No. Už to funguje. Kdeže byly ty modrý podavače? Modrý ti dám, mám sebe stovku. Jo, ty se tady ale teď... Ale dělej se tam někde určitě. Tady se teď dělá, aha. Já jsem to předělal, no. Zkus je tam vzít z pásu. Paráda. A možná, že bych tam udá bednu, aby je taky pár dál do bedny. Jestli to budou stíhat teda. Měl by. 50 modrých stačí bedně, bohatě. Já to mám bednu. No, ale to železo moc nestíhá, ne? Já mu teď žeru. Ne, ale on to bere zároveň na své podjezdy a zároveň na tohle stav, že jo, do toho. Ach jo. Vyrobím si samopal. A těžkou zbroj. Víš, tam někde pět? Pět jich tam mám někde, samopal. To je dobrý. Ale kdy jsou? Já už ho mám. Jeden baterky se vyrábí. Sice ne tak, jak bych si to představoval, ale už se vyrábí. Takže co je tam poslední ta věc? Co se dává k tomu výzkumu? Červený obvod. A ten by měl nastavit vás jako baterky. Máme. Červený obvod a ocel, jo. Počkej, já udělám ještě tady. Teď to zdvojím, víš to? No, musíš dělat. Máš kemičky? Jo, jo. No, to nemám. Tak co? Asi nemám. Já jdu pro pásy. Tak jednu bednu si tam nech a druhou mi tam nech. Ok, vyberu si jednu bednu. A protože pásy s těma chtýpám. To je pravda. Já potřebuju, abyste vymlátili tam tu základnu, já tam klidně přestanu chodit. Ale... Chvíli uděláme modrý výzkum. Tak máme klid. Tak uděláme tanky a tu základnu vystřílíme. A roboty. No.
ale v té době už bude možná krize s železem, i když snad ne. Co tam nahoře něco útočí? No, tady pořád něco útočí. Spolivější os. Tak je to aspoň, ne? Asi jo, dělá to. Dělá. Tak já jdu připravit ten. Tady. Tak si jde zatím stíhá. Zatím mi to dotáhne. Cože? Jeden stačí bohatě. Fakt? Hm. Takže kdyby byl pak někdy nějaký výpadek, tak nebude žádná záloha. To, žádná. To je jedno, jeden stačí. Tak, a jdeme na to. Mám, což tam jeden. Výjimečně, no. Takže svízt ty baterky s červeným dohromady. Jo. A přivízt mě sem dolů, ale já to musím někdy tady připravit. Protože tenhle ten je trošku náročnější. Musí jít jeden pás z jedné strany, druhý pás z druhé strany. Přesně. Pak se ten výrobek se podává dlouhým dozadu, protože se dlouhý strany. Ne, ne, já ti to ukážu. Já jsem to minule jsem na to přišel, jak to dělat úplně jednoduše. Akorát musíš, nesmíš to skonit, jako jsem to skonil já. Musíš si nechat místo. Musíš si nechat místo. Tak přibližně takhle. Tady pojede jeden produkt, tady pojede druhý produkt. Věže. Věže. Těch tam bude málo. Tak ty jsou omezený, ne? Jo. Já jsem si akorát teď těch pár vzal, kdybych potřeboval. Já by tam nebyla malá beta věží. Ne, ne, tam je, já nevím, 3 steky nebo tak nějak. Přesně. Třikrát pade. Tak, tak to bude. Předpoklad, že půjdu doprostřed. Poští továrny. Ne, počkej. Myslím, že je mám. Tak. Mám 4 jenom. Tak by poští. Mhm. Stojíš, pozor. Děkuji. Tak. Máš rozdělovač červený? Jo. Hoď mi prosím 5 aspoň. Já mám 2. Tak 2 stačí. Já mám sebe 5 starportů, 10 starportů už. Nice. Starportů? Co to je? A je to Roboport. Jo, Roboport. Vidíš Roboport. Je to modrý docela maká. Modrý maká. Ale po fialový ty překladače, že docela dělají. Už se to tak pomalejš. Rádi, když to jede, tak zelená moc nestíhá. No. Není si čumět. Tyve, to prkyný ohrady. Máš ještě nějaký posun, prosím. Posun. Pásno. Děkuju. Jsem byl nějaký rozjetej, ty vado. Tak. Tak a sem mi naveď ty červený s baterkama dohromady. A je to. Přemýšlím, jestli mám vytáhnout to červený nad těma baterkama a rovnou vám hnedka za něm odpojit. Ty jsi nechal ten vlak zapnutý, OK. No jasně, ať jezdí. Jo, ale ono to žere hodí, no. Ne, no jako jo, asi by jako maličko. Navíc to jsem rovnou spojený. No určitě rovnou spojený lepší. No. Vlak vlastně můžu zastavit. Teď se ještě podívám na ten výzkum, teda mám ten dobrý. Tak je manuální, už nejezdí.
Zabrzdil jsem ho tady. Jedna, jedna, jedna. Výborně. Já mám takovou radost z těch vláčků, i když ještě nejsou funkční. Nebo vláček je funkční, ale... Co vy teď děláte? Dobrý výzkum. Super. Já jsem do červy červy bázy. Cože? Já jsem do červy bázy do červy. Stále. Tak, teď mám tady dělat tohle. Koukám, salám se vaří na tom, co? Že ti to baví, ty vláčky. Jí, úplně nejvíc, já jsem věděl, že mě to bude bavit. Mě to bavilo už, když jsem hrál ten tutoriál k ním. Tohle to nahoře nebyla. Co? Základna, ta přátelé. No, protože jsem tam dal radar, abychom měli objevený perimetr. Dávám do rohu radar, abychom měli soustavně objeveno, jestli se přibližujou. Tak, myslím, že by to mělo být všechno. Jak je na tom elektřina? No, já jdu navýšit elektřinu. Jestli vy tady frakčíte. Já to navýším víc, ono to bude potřeba. Oni ty radary trošku žerou. Vzal jsem sice jenom, no dobře, tak tolik nežerou. Žerou zanedbatelně. Ty vado, tak snad to je, hele. Tohle tady jo, ale tohle, tohle teď vidíme mapu. Tohle. Aspoň trošku. Tak, a je to. Že u výzkumu jsou ještě žlutý pásy. Hmm. Oni jsou ještě docela na hodně. Oni u výzkumu, tam prostě to není žádná. No, tak dokud se naplní, tak je to v pohodě. Takže říkáš... Co říkáš? Zapojit... Nic, zapojit tady to. Jo. Už vaříme vodu. Pojď tam pod zemák spolu, to je nebole. To je pálí. A je to. A jdem od rýsku. Že, ty vano, máš pravdu, to jsem tam nedal. No jo, vadí. Já tam mám říká číslo, praktická mapy. Prostě nemusel dávat ty dva, ale ty tam máš dva, tam máš vždycky jenom jeden, ne? Jen sloupem. No, proto já mezi tím většinou dělám rozestupy, no, to se zabírá víc místa, ale pak si tam nikdy nepletou sloupy. Rozumím ti. Polky jsou super, že ti to pokryjou celý. Jede to nebo nejde? Jede, jede. Já se dělá strašně dlouho. Já se strašně dlouho.
Takže přidáme víc. Určitě. Taky nemám. No, udělám nějaký. Já jdu přidat elektřinu. To bude přidej, chtít. Přidej. To bude chtít, no. Furt tím, co jsme teď se spolem tam vytvořili. Tak tu máme. Nějaký pumpičky. Nějaký boilery. A my potřebujeme železo. Jak se dostali ty červený mikročipy tam? Byl pásy na obačnou stranu, teď si konečný dal obráceně. Fakt? A jo, to vidím. Já si říkal, že jsem tam dal, já říkám ty vidí, já jsem na ten pás ještě nešáhal vůbec. Tak, a je to. Nemám. Co to udělal? Co mi to nevyšlo? Protože jsi to měl nechat, jak jsem to měl já? No nevím, že to vycházelo. A tady to najednou nevyšlo. Tady chybí jeden sloup? Já nemám. Jo, těsně k tomu. Tak to. Tyva, nemáme šťávu, nemáme elektřinu. Jenomže to je problém. No jo. Protože jak my jedeme... Já na tom pracuju, ale si nejdu rychle. Co jedeme? Protože jak my jedeme to... Pumpy. Jak my jedeme na vodní pumpy na elektřinu. Tak ve chvíli, když tam na elektřina, co hodí? Se vypnou pumpy a jakmile se vypnou pumpy, jak mě nahodíš elektřinu. Nic, tak modrý výzkum ještě pouzu. Než se vám udělá, než se vám udělá lepší. Prkyný ohrady. Pravíčko. Děkuji. No, kolísá to docela drsně, helej se. No, bude to váren, hodně prohočů. To je pravda. Tady máme ještě ani podavače v tom. Na modrý výzkum. No se za chvíli zastaví. Teď to dostalo šok. Já jsem to vypl, takže už to nebude dělat. Takže on se za chvíli zastaví. Teď to nespadne úplně dolů. To by bylo dobrá, to by byla dobrá sranda. Voda. Já jdu nahradit všechny na výzkum pásy, aby se točily rychlejš. Plasty nejsou. Jak nejsou plasty? Jich mám. Si děláš srandu? No tak uděláme další faktorky na plasty. Myslím, že jsi nám nechal místo, ne? To si děláš srandu, že nejsou plasty, ty vole, myslím, že to uživěj. Nemáte někdo těžírny? Ani jedna. Dvě. A okej.
Tady by to chtělo tohleto uhlí vytěžit všechno, poslat do elektřiny. Přijde mi, že chodí málo uhlí do elektřiny. Nebo je to nějak divně vybalancovaný. Otázka je, proč nejsou plastné. Ano, to je taky otázka. Plastné nejsou, protože není ropný plyn. To je klasika. Kolik je žlutýho? Čtvrt. Potřebujeme krakování. To znamená, že pokročilejší zpracování ropy. Už jsem ho dal. Já to zapnul. Ale horší je, že naše faktorky... Oni nedělají vůbec, ale proč nedělají? Hádej. Ne, proč nedělají rafinerie? No, protože nemají kam dávat ten stupně. Mají, oni jsou žlutý, je čtvrtka a červený je půlka. Jo. A ropný plyn je úplně prázdný, ale ani jedna z nich nevyjíždí. To je se do úplně doprava, na pravý. No, ty jsou do půlky, těžký olej. Ne, myslím pravý rafinerky, jestli hořej. Ne, jsou, jo takhle, nehořej. Jo, hořej tři, ono není ropa totiž. Není ropa. To je ten problém, není ropa. Takže nepotřebuji ani to krakování v ropu. Souhlas. Není co krakovat. Není co tavit. Není co tavit. Takže stejně náš plán bude vybít kemp vpravo a postavit tam rafinerie. Přesně, vybít kemp vpravo, postavit rafinerie. Až to nevíš, že? Věže? Já? Jestli chcete rozšiřovat celý to území, nebo tam uděláme jenom ostrůvě věžima. Já mám 50 věží u sebe. Já si myslel, že ho budeme chtít asi rozšiřovat, ne? To území. Doprava? No. Tak tam je zase železnice teďko. No, chtěl jsem, abych udělal železnici až za tou kousek za tím, že se to tam bude rozšiřovat. Ale já ji klidně můžu přebudovat. Přebudovat. To, to zase tak... Přebudovat železnici není... No, není... musíš vykácet les. No, dobře, vykácet les, ano. To by jezdil les tohle... ven. No, tak se Patrikovi nebude líbit, že je díra obrany. Takže to budeš muset rozšířit vevnitř a bude jezdit vnitřkem. I dole. To rozšíříš a uděláš tu hradbu až... Máš pravdu. Rozšířit. Posunem dole hradbu, o dolů, o jedna. No. Nebo tak. A bude jezdit železnice vevnitř. Nebo tak. Vevnitř. Jezdit proč ne? Vevnitř. Ale proč ne? No je to rychlejší než... Nic, ale pás, nejdřív to, nejdřív jak říkal Spawn, vystřílí mi ten kemp vpravo. Je tam modrý červ. I vpravo? Pravě, jak jsme na tom s tím? Jo, a v tom jak horním jsme, taky. Jak jsme na tom Spawne s tím tankem? Tank si potřeba vyzkoumat, to je vojenství za modrý. Tanky vojenství za modrý? Kde je tank? Já ho nevidím. Tady. Ne, tady 50, vojenství. Jenom 50 modrýho je to. No to by nemusel být takový problém. Ale ten výzkum vůbec nejde, nevím proč. Protože nejsou podavači daný. Co tam? Jo, ono už není lepší. No jasně, já už to dělal. Ale jsem byl hrubě přerušen. Pardon. Hrubě přerušen. Víš co? Nevím. Celý předělám, jo? Když tak mi přijď pak pomoc. Já tady jsem? Nebo co jdeš předělat? Ten spodek nebo? Ne, celý to jdu předělat. Já tam dám mezeru jedna mezi to. Jo, dáš mi tam elektrický vedení, máš? Jo, co mám? Kde seš? Je takhle, aha. Ono takhle se tam vyjde dobře. Ne, bylo to na houby. Estetický na houby. Takhle vidíš. Hop. A tam se dali dát dvě, ne vždycky? Dvě a jedna. Dvě elektřina má velký dosah, ta velká. A pokryje obě. Co jsi jistý? Takhle. Když dám jednu sem, naplásni tam ani jednu. Počkej, no tak to nebudeme dělat tady, jak tu zkušíme no, tady dole. Jenom. Takže tady dáš, jak to uděláš tady? Tady dám slouk, ty tam dáš dvě lavorky a já tam dám slouk. Tak ho vymaš ten druhý, prosím tě. Tak, elektřina navýšená. Navýším ji ještě o kus. Co vy tam ještě fachčíte laboratoře, tak já jdu navýšit ještě další elektřinu. Poslední, nic nemám. Musíme přebudovat ty pravače. Já myslím, že nemusíš. No,
některý z nich No, některý jo, no. Tak to přepudu a ještě to předělám tady dole. Oni to určitě neviděli, to bude absurd. Výzkum dokončen. Tak kde jdu tam? Ten je za 40. Výborně. Já nažím si motory nebo co to žere? Že motory. Žere motory. Tank žere motory. Jenom 16 motorů. A ty jsou tam někde. Těch jsou tam spousty. Spousty, spousty, spousty. Sněli. Laboratoře. Je to modrá pumpa. Modrá pumpa. Když je to chtěl nějaké laborky. Já myslím, že to zatím postačí. Ne, tak nahoru bychom to dokončili, tam už jich nějakých 6 jenom. Tank dokončeno, super. Tak, teď mu udělám tohle a je to. Já bych právě udělám tu elektřinu. Já tady nastavím nějaký modrý výzkum, aspoň malinko. Jo, to jo. Tak, 4 modrý výzkumu zatím. Jak jsme na tom zešťávu? Líp a dělám další. Jo, děláš další, super. Dvě řady jsem teď přidělal. Zapnul jsem tu, co tam byla, ta už zmedla. Tak já ti s tím trošku hnu. Hodně ti s tím hnu, jo? S čím? S elektřinou. Hybej, no. Jsem zvědavý. Taky. Jsme na 50% výkonu. Na 50. Myslím, že teď jsme byli na 50% výkonu, nejsem si jistý, jak než to zapnu. Než jsem to zapnul. OK. Ty jo, já jsem zapomněl si nabrat ten matroš na ty laboratoře. Spojem, můžeš mi dávat zase elektřinu? Jasné. Nevím, když jdeme asi. Běžím, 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 běžím. Čekáme své mětala. Tak a teď už jenom jednu jsem tam. Děkuju. A je to. Máme modernizovaný výzkum. Elektřiny je pořád 2/3, tak jo, ještě. Teď by to možná chtělo, když to tak super. Nevypadá. Výzkum je modernizovaný. Poští pásy. Jdu pro červený. Mám, děkuji. Já jsem se snažil dotáhnout ten pravej stranu červeného. Dobrý, já to dodělám dole teda. Jsem něco viděl dole ještě. Tady. Došli přes jen porci. A je dodělám, jo? Se musíš rozčelovat. Tak je to. Tak, zkusím dalarny věží, nepotřebujeme. Přines efektu, nepotřebujeme modul efekty, nepotřebujeme bojová obrana. To je na to armor. Tak k ničemu. Udělej generátor. Fuzní reaktor.
Přesný fúzní reaktor. Přesný fúzní reaktor za 200 modrýho, jo. To nejde, ty jsi zapnul. Musím udělat modrý mikročipy. Neříkej, to už na ně nemáme místo, ale co mám rozhodnout na všechny strany, jo. Tak vpravo na něj místo je, ne? To má výrobní linku máme nahoru. Výrobní linku máme nahoru, pokračujem nahoru. No nejdřív potřebujeme posunout obranu dolů. O 5 bod. Pak obranu doprava. Vybít mimozemšťany. Obranu dolů si klidně vezmu na starost. Jestli mezi tím vybijete mimozemšťany. No počkej, my jsme nejdřív chtěli udělat ten tank. Tank už můžeš udělat. No proto o tom mluvím. Tank už můžeš udělat a já jenom tady mám hromadu výzkumu. Přijde to, kdy se dělal tank. Tady ne. Puťa, kde pak si? Tady je tank. 16 motorů, jak si ho udělám v ruce. Tak, elektřina je navýšená. O další kus. No, o pěkný kus se mi navýšil. Musím se pochválit. A jak to žere tu uhlí? No a uhlí právě jdu expand, nebo přijde další těžaře. Tam jako je rezerva uhlí dost. Jo, musíme ho těžit. Jo, dobře. Ještě vůbec nejde síra. No, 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 tak není ten plyn. No. Jo, vlastně. Není odpad. Těžaři chtějí železo a elektrický úvod. Tak, mám sebe tři tanky. Hezká práce. To je dobrý, já ho zatím nechci. Já taky zatím nechci. Já si to... se vrát ze země. Jo, dá. Tak já ho prostě položím vedle modrýho výzkumu. Tak je můžeš dát do bedny, ale když ho položíš, tak bude líp vidět. To je pravda. Co chci? Těžební stroje. Co zpracovává baterie? Co zpracovává? Do čeho robíme baterie? Baterie jdou do výzkumu. Do výzkumu. Já jsem hledal. Já jenom musím víš a potřebuji se jich zbavit. Do výzkumu, ano. Hele, já udělám to automatizaci, to jsou žlutý faktorky. Žlutý jsou zatím strašně drahý. To nemá to smysl. Dal. Žlutý se dělají z modulů, ne? Žlutý se... Jako nech je tam klidně. Jo, z modulů máš pravdu. No, a moduly jsou strašně drahý prostě. Na čipy. Jo, já jdu navýšit to uhlí, to už trošku strádá. Já se zbavím úplně všeho, se zbavím, co mám u sebe. Co jáš? Já se ti uhlí. Děkuju. Já si chci do tanku. Aha. Tak. A jdu betonovat už. Rozhodl jsem se. Jak betonovat? No, potřebuji tady udělat trošku betonu. Tady máme hromadu kamení a hromadu všeho. Ale... Já myslím, že jdeme zabíjet zombíky. Potom... Ne, Patrik potřebuje betonovat. Já tak. Potřebuji nám tady udělat trošku toho. To je základ. Už máš obsťák betonovací. Děkuju. Jupí. Já všechny natankuju tanky. Chtěl jsem taky přebarvit, jako ten vlak. Ale když ho sebereš ze země, tak zase to uhlí. Ale budeš mít u sebe. Budeš mít u sebe, to je. Tak, uhlí. A teď ho chceme těžit. Ne. Ty doly. Já jich mám 50, prosím tě. Máš tě víc. Proč je tady ten podzemní pás, jo, on se rozpadá, on se rozdělně střílá. Se na něj hodí granát. Dobře. Cože je lichý. Jsem ho zabil, teda sebral. Ježíš, teď mi tady něco odpojilo, to jsem byl určitě já. Máš kozený návodů, to zní dobře, to se baví. To si piš. V každém případě, protože je to i pro ty. I pro věže. Tank a pro věže. To právě. Tak, to jsme měli. Já totiž tady musím trošku vyplýtvat.
a rudy je nedostatek. Rudy? Zase. Železný? Aha. No, proto musíte zabít ty mzáky. Ale ani to, co tady dole nestíhá těžit, jako by pro ty dva. A elektřina umře. Každou chvíli umře elektřina. Jak to? Vždyť jsem jí navýšil asi. No, to si navýšil, ale nenavýšil. Co jste to vyrobili? No, ona možná má málo uhlí. Má hodně málo uhlí. No, proto to tady dělám. Sakra. Když jsi odpojil uhlí, proto se to nadchcípá. Neodpojil. Já jsem... Na chvilku odpojil, já ho viděl. Na chvilku? To nemůžeš na chvilku odpojovat. Maky mohli pěkně na chvilku rychle umřít. Zvedli... Už zase odpojil. A už tam žádný není! Teď všichni umřeme! Si fakt budem muset udělat ty baterie pak. Akumulátory. To není dobrý. Už jede uhlí. Už jede víc. Trošku. Já tady ještě zapojím tyhle ty do sítě, aby těžili. To bylo při nejhorším. Bychom mohli jakoby ten pás pokračovat nahoru do té druhé uhelný tý. Tam je na tu stýl a tam vlastně odsud by teklo další uhlí, jo, na ten samý pás. Stý stýl, cože? Nahoru, když pojedeš po uhelných dolech, tak na dně je stýl a na dně je další ložisko uhlí. Už máme velký problém. Jo, tady nevíc. Je velká, jasně. Takže jsme tady protáhli na samý pás třeba. To můžem, no. Akorát, že jej něco odpojte, tyjo. Tady oni ty těžiči jedou strašně pomalu, to je. Už na to makám. Počkej, já mám v inventáři uhlí, tak tady dám právě nějaký buffer. Jo, vidíš. Poklikat, tam to bude rychlejší. Takže kontrol a pravý tlačítko. A došlo mi uhlí. To má v inventáři. Tak, jak to vypadá? V piči? Ty těžiči vůbec nejedou. Já odpojím nějaký. Já jsem odpojil celý modrý výzkum. Jo. Tak ještě jedna zkouška. Co teď? Už je to lepší. Už je to. Jsem odpojil celý laboratoře. No. Laboratoře. Už se to zrychluje, ta těžba. Dobrý. Teď se zrychlila těžba. Ještě chvíli. Já ještě odpojím. Už nic neodpojím. Ne, já jenom seberu uhlí. Jo, tady mědi. No. Seberu uhlí mědi. Jo, ono odsud jde totiž uhlí do mědi i do železa. To všude. Aha. I do kamene. No a to je taková zanedbatelná věc. No tak to tam určitě připojíme, to vrchní uhlí. Necháme to zatím takhle. A já tam jdu rovnou. Už je elektřina. Nebo hele, tohle uhlí, co je tady, by mohlo napájet jenom elektřinu. Jenom elektřinu. Uhlí, co je nahoře, bude napájet všechno ostatní. Obráceně. No. Obráceně. Ne, já myslím, že tohle. Ne, no, obráceně. No, tohle to neuživí. Obráceně. To uhlí pravo nahoře bude napájet jenom elektřinu a tohle uhlí tady. Ne pravo nahoře, to je hned nad tím. No, hned nad tím, ano. Hned nad tím, to je se bolí čekat tím. Jo, takhle, už to vidím, toho jsem si nevšiml nic. Takže tohle je hotový, to bychom nechali, to bychom zasahovali. Kdo tady tvoří něco? Tak chce to natáhnout, nechom co. Zatím, aby tam šlo obojí. Já myslím, že takhle by to zůstalo, takhle bychom už do toho nešáhali. Takhle bych to tak nechal. A to, co nad tím, to by šlo polevit svého uhlí do myslíš, toho. Myslíš, že tohle bude stačit na elektřinu? Tak vidíš, že už to neobývá. No ale v budoucnu to nebude stačit. Takhle jak to je teď, jak to udělal salám, tak to necháme. A do toho vrchního zapustíme... Však vidíte. Ne. Do toho vrchního zapustíme uhlí z vrchu.
do tohohle tady, do toho, co jsi teď udělal, zapustíme uhlí z vrchu. Jo. No, to jsem myslel. Ale zároveň musíte krmit ty, protože nám dojde teďko. Neboj, neboj, neboj. Tak jako když dojde tohle, tak je no, to pořád v pohodě, než když dojde elektřina. Teď nám, když k nám dojde železo na nějaký no, ty přesně. Výzkumy nebo takový věc. Tak máte to tady. Já to dolů ještě půjdu trošku poupravit. Hele, veď to dolů dvouma aspoň. No, povedem to dolů dvouma. OK. Sakra. Sakra. Dobře. Jo, povedem to dolů dvouma aspoň, může všechno připojit. Jsi jistý? Myslím, že jo. Dvouma. To znamená, že... Těžby. Už tak laborky a modrý výzkum jsou všechny na jednom kabelu spojený s vodou Super. Výzkum. To je geniální. No nic. Tohle video ukončíme, bylo trošku hektický ten konec. A... Vidíme se za nějakou dobu. Tak smějte.